Dámy a pánové, vážené občanky a občané Jičína a okolních obcí, milí přátelé, žijeme v úžasné zemi, v jedné z nejlepších zemí na světě. Děkujeme. Uznávané žebříčky nás dlouhodobě řadí mezi nejbezpečnější a nejstabilnější státy. Mezi země s nejvyšší kvalitou života, zdravotnictví i ekonomiky. A to není náhoda. Je to mimo jiné dílem toho, že stojíme na principech a hodnotách, které jsme jako společnost dokázali vybudovat a chránit, kdykoliv to bylo třeba, a uchovali jsme si je i přes ty nejtěžší chvíle naší historie. V různých zemích, nedaleko od nás, lidé za podobná práva riskují vězení, ostrakizaci, nebo dokonce přicházejí o životy. My však stále máme možnost svobodně mluvit a tvořit, vyjadřovat své názory a postavit se za to, čemu věříme. A právě proto jsme dnes tady. Jsme tu, abychom tyto principy oslavili a zároveň je bránili. Protože čas od času se objeví lidé, pro které tyto hodnoty nejsou důležité. Prioritami jsou pro ně jednou vlastní prospěch, jindy zášť a pomsta, tu zase nenaplněné ambice nebo zbytnělé ego, opilost mocí či oprávněný strach z toho, že je doženou vlastní činy. A v takových chvílích se ukazuje síla zdravé společnosti. Ukazuje se, zda dokážeme říct jasné ne, zda dokážeme překročit překážky a i přeskočit, když je třeba, zda si dokážeme stát za tím, důležité. Dnes jsme tu přes všechny naše rozdíly, různé názory i politické preference. Možná máme jiné pohledy na řešení různých problémů, ale jsme tu společně, protože nás spojují principy, na kterých záleží nám všem. Svoboda, demokracie, slušnost, nezávislost, respekt. Na tyto hodnoty si nenecháme sáhnout. Budeme je bránit silou slova, jednoty, pospolitosti a třeba i plnými náměstími nebo letenskými pláněmi. Protože kauzy se mění, ale principy zůstávají stejné. Kauzou dneška je tlak na prezidenta Petra Pavla a pokusy o jeho zastrašování. Jde o útoky na člověka, který pro mnohé z nás symbolizuje právě ty hodnoty, které chceme chránit. Je to člověk, který sám sebe nebere příliš vážně, ale naprosto vážně přistupuje k úřadu, který zastává. A ano, má své chyby, ale jako málo kdo jiný se k ním hlásí, omluvil se za ně a svým životem se je snaží odčinit, včetně nasazení vlastního života. Pro některé z nás možná ani nebyl v prezidentských volbách prvním preferovaným kandidátem, ale právě proto je náš hlas a dnešní jednota ještě silnější. Protože jasně ukazujeme, že nám není jedno, jaký styl zvolila naše aktuální politická reprezentace a kam vede cesta, po níž jsou zjevně ochotní jít a kdo ví, jak daleko. S tím se nikdo z nás nehodlá smířit. Děkujeme, že jste přišli. Děkujeme, že vám to není jedno. Děkujeme, že svým postojem ukazujete, na čem vám skutečně záleží.
Děkujeme, že stojíte za principy demokracie a že stojíte za prezidentem Petrem Pavlem. Ještě jednou vítejte. Je úžasné, kolik se nás tu dnes na tomhle náměstí v tento sluneční, byť mrazivý den sešlo. A další jsou s námi online na Facebooku a tímto je všechny srdečně zdravíme. Naše myšlenky a motivace jsme vyjádřili v našem úvodním slově. Stojíme před vámi jako nezávislá a dobrovolná skupina lidí, které spojuje naše osobní odpovědnost. Přijali jsme výzvu až 90 000 lidí, kteří se sešli 1. února v Praze. A dnes se takto lidé schází na více jak 400 místech po celém světě. A to je síla, kterou nelze ignorovat. V pozitivním duchu, bez agrese a bez urážek, za to pevně a jasně tu chceme společně vyjádřit, jak moc nám záleží na naší svobodné zemi. Čeká nás několik slov k zamyšlení, hudební zpestření i drobné občerstvení ve stáncích okolo a na konci zazní i pohádka o lvovi. Tak doufáme, že jste si přinesli, děti, svoje lvy. Užijte si dnešní svátek demokracie, přátelé. Věříme, že každý má možnost svým dílem, talentem, schopnostmi a dovednostmi přispět k budování zdravé společnosti. Občanská angažovanost je důležitým pilířem funkční demokracie. Pokud každý převezme svůj díl odpovědnosti, věci se začnou měnit k lepšímu. Mezi lidmi, kterým věci veřejné nejsou lhostejné, jsou i dnešní řečníci a hosté. Tím prvním je Terezie Dubinová, vystudovaná kulturoložka a hebraistka a předsedkyně Komise pro životní prostředí. Dobré odpoledne, děkuji za možnost promluvit. Já bych tady zmínila 2 témata, o kterých hodně přemýšlím. Tím prvním tématem je skutečnost, že jsme se začali dívat na roli nebo funkci nebo povolání politika jako na něco, co může dělat úplně každý. Zapomněli jsme základní věc, a to sice, že i politika je řemeslo, které je potřeba umět. Přijde nám zcela přirozené, že když se nám rozbije vodovodní kohoutek, tak si pozveme instalatéra, předpokládáme, že rozumí trubkám, že rozumí vodě. Takže je s podivem, že potom, když volíme někoho, kdo má vést naši zemi, kdo ji má spravovat, tak si volíme někoho, kdo vlastně tyto základní dovednosti často nemá. Proto bych chtěla apelovat na nás jako voliče, na nás jako občany, ale i na politiky, aby si uvědomili, že to je věc, kterou opravdu nemůže dělat každý, že to je dovednost. Když vidíte takové filmy, jako třeba Nejtemnější hodina o Winstonu Churchillovi v květnu roku 1940, opravdu hodinu po hodině, den po dní, jak se velice těžce rozhodoval, zda uzavřít příměří s Německem, jak byl tlačen, nebo zda se Německu postavit, tak vidíte, co to znamená být skutečně prozíravý, statečný politik. A já bych byla moc ráda, kdyby i u nás takoví politici byli. Druhá věc. A druhé téma, o kterém hodně přemýšlím, je vyprazňování slov, zvláště silových slov, jako svoboda, demokracie, láska, lidská práva. Z pohledu své akademické profese se často brodím vlastně tématy, hovory, facebookovými posty, rozhovory, články, studiemi, které tato slova zcela zneužívají nebo vyprazňují.
Takže ať se nám to líbí nebo ne, stejně se veškerá aktivita vrátí zpátky k nám a budeme to právě my, kdo bude muset znovu vzít ta slova a znovu je naplňovat, třeba i novým obsahem, nebo diskutovat o tom, co vlastně znamenají. Protože si všimněte, jak často jsou zneužívána, jak často jsou vyprazňována, nebo jak si každý pod nimi představuje něco jiného. A i to nás čeká, to čeká občanskou společnost, takže já osobně si myslím, že se vlastně veškerá moc bude postupně rozdělovat, nejen vlastně hierarchicky, ale i síťově, že se bude decentralizovat a že více a více poroste role nás, občanů, kteří budeme chtít mít vliv na to, jak je naše země spravována. Já bych si moc přála, aby tato zpráva navázala na nejlepší tradice této země, na lidi, kterých si můžeme vážit. Náš první prezident Václav Havel byl právě tím, kdo vážil slova jako dramatik. Když čtete dnes jeho projevy nebo jeho texty, tak vidíte, jak vážil každé slovo, jak opravdu myslel to, co říkal. Takže ty vzory určitě máme na co navazovat a já věřím tomu, že to zvládneme. Děkuji. Mockrát děkujeme. S podporou našeho prezidenta se váže i podpora demokracie a svobodných médií, v čele s těmi veřejnoprávními. Obrovskému tlaku dnes čelí ti, kteří mají odvahu pokládat nepříjemné otázky a kteří rozkrývají pozadí, které mělo zůstat skryto. Činí tak s nasazením svého jména a mnohdy i osobního bezpečí. Rádi bychom mezi všemi vyzdvihli absolventku našeho jičínského gymnázia, investigativní novinářku deníku N Zdislavu Pokornou. Zdíšo, děkujeme ti za vše, co děláš. Také bychom rádi zmínili iniciativu Díky, že můžem, jejíž čerstvou výzvu na podporu médií veřejné služby podpořilo již téměř 25 000 občanů a organizací. Neváhejte se mezi nimi přidat. Nyníž na pódiu přivítejme Adama Hoška, knihovníka a vystudovaného historika a bohemistu. Dobré odpoledne. Dovolte krátké zamyšlení, nemám to úplně napsané, takže doufám, že nebudu příliš blábolit a že nebudu příliš patetický. Paní Dubinová mluvila o tom, jak se vyprazdňují a mění definice slov a pojmů. My žijeme, to, co jste si určitě všimli, v době, která tohle sebou nese, která je převratná, která se často připodobňuje k jiným převratným obdobím, jako je doba kolem vynálezu knihtisku nebo průmyslové revoluce. To byly časy, kdy se zcela zásadně měnilo to, jak spolu lidé komunikují, a to zažíváme i dnes. A s tím se vždycky nese spousta dalších změn. Mění se ekonomie, politice, ale možná nejdůležitější je to, že v těchto časech se často úplně přepisuje to, jaké vyznáváme hodnoty, co jsou obecné normy, co je považováno za autoritu, slušnost, co se ve slušné společnosti říká a neříká. A když se podíváme kolem sebe, tak i v nejvyšších patrech nejen české, ale i světové politiky často slyšíme věci, které by ještě pár let zpátky byly naprosto nemyslitelné. Jakoby se tady úplně přepisovaly základní hodnoty. Jakoby najednou bylo nejzásadnější to, urvat si pro sebe bezostyšně co nejvíc. Jakoby najednou hlavně platil zákon síly, umění zaujmout, třeba zesměšnit druhého, vzít si zkrátka pro sebe ten svůj kus a jít klidně přitom přes mrtvoly. Ze všeho nejvíc tenhle pohled připomíná pohled na chlapecké záchody na 2. stupni základní školy, kde se puberťáci předhánějí v tom,
jak nejvíc zesměšnit nebo ponížit slabší spolužáky, nebo jak strapnit učitelku. Já mám malého synka, ještě mu nejsou 2 měsíce a i když ho to ještě vůbec nezajímá a nerozumí tomu, tak se mu snažím občas vysvětlovat, jak je ten svět zařízen. A já strašně doufám, že mu nelžu a že mu nevykládám blbosti, když se mu snažím vysvětlit, že ten svět vypadá trošku jinak, že tady jsou nějaké jiné hodnoty a pravidla. A že pravidla mají platit pro všechny stejná, že věci se nemají dělat proto, že se mi vyplatí, ale protože jsou správně a mají smysl. Že druhý člověk není zdrojem nebezpečí nebo třeba zdrojem nějakého obohacení, ale že mu mám důvěřovat, že je to člověk jako já a stejně jako já se snaží být, seč může člověkem, což je teda někdy dost fuška. A s tím se pak pojí všechna ta slušnost, tolerance, empatie, snaha pomáhat slabším, ozvat se vší slušností a respektem, když je někomu ubližováno. A proto jsem tady. Úplně popravdě jsem dlouho váhal, jestli se mám přijít. Já tady popravdě nejsem úplně na podporu Petra Pavla jako politika. Nechápejte mě špatně, mám k němu respekt a myslím si, že spoustu těch hodnot spolu sdílíme, ale přijde mně trošku nebezpečná tendence, která určitě není nová, ale dneska ji vnímám poměrně výrazně, že víc než na myšlenky se zaměřujeme na osobnosti, na lídry, na ty, se kterými nesouhlasíme a pak je nenávidíme a hanobíme, a na ty, kteří máme pocit, že mluví za nás a pak si je idealizujeme a stavíme je na piedestál a jsou pro nás neomylné modly a ikony a pak buď to přehlížíme si, že se občas mýlí, a nebo jsme pak strašně zklamaní. Stávají se z nás fanoušci a kmeny. Místo, aby jsme spolu byli schopni normálně mluvit. Proto jsem tady spíš na podporu ne Petra Pavla jako politika, ale úřadu prezidenta. Protože si myslím, že je strašně důležité, aby ten svět nějak fungoval, zaměřit se na instituce. Na instituce, které nejsou dokonalé, mají spoustu chyb, ale právě proto je potřeba je zlepšovat. Dávat jim zpětnou vazbu, když věci dělají blbě, a podporovat je v tom, aby se zlepšili, ale nebořit je, neignorovat je. Nepřekračovat základní pravidla a mantinely a podporovat klidně i ty nudné, obyčejné věci, za které se třeba staví trošku hůř, než za sympatického, charismatického bývalého generála, ale jsou možná ještě důležitější a stojí za naši podporu. Nezávislá média, neziskové organizace, soudy a tak dále. Státní správa, kde jsou lidi, kteří často nedostávají tolik peněz, kolik by si zasloužili a dělají velmi těžkou práci pro blaho nás všech. A tak bych se trochu přimlouval za to, abychom víc pozornosti než bombastickému boji mezi stělesněným dobrem a stělesněným zlem věnovali těm prostým, obyčejným věcem a spíš než na idealizované ikony, do kterých si promítáme svoje ideály, se snažili ty ideály hledat v sobě a praktikovat je každý den v tom mezilidském kontaktu. Díky. Děkujeme. Dnes jsme tu také proto, protože s rostoucími dezinformacemi a manipulací přicházejí na prezidenta Pavla útoky, lži a výhrušky. Je pod obrovským tlakem. Právě jako vyjádření podpory vznikla petice Stojíme za prezidentem, kterou v tuto chvíli podepsalo už víc než 768 000 lidí. Aby měla petice skutečnou váhu, potřebujeme se dostat na 1 000 000 podpisů. Přidejte se k této výzvě.
A pokud jste tak ještě neudělali a cítíte to tak, vyjádřete podporu prezidenta svým podpisem. Příležitost k tomu vám dáváme třeba právě teď. Můžete využít QR kódu, které tu vidíte vyvěšené, skrze které se dostanete přímo k petici. A mezi tím si můžeme poslechnout našeho hudebního hosta. Děkujeme, že pozvání sem přijal Matěj Čejchan, jičínský rodák, učitel, frontman kapely Čejchan, milovník hudby všech stylů a nálad, který má na svém kontě více než 10 alb a toto je jeho podpora. Děkujeme, Matěji. Krásné dobré odpoledne, já se jmenuji Matěj. Přijel jsem z Liberce a zahraju vám 2 písničky, které jsem složil před pár lety. A myslím si, že jsou v celku na místě k aktuální situaci. První se jmenuje Polarity. Krásný den přeji vám, pane cizí. Jste prý tak jiný, alespoň se to o vás povídá. Přes rameno hledí vám našinec rizí. Bez pocitu viny, že se soudem tak trochu předbíhá. Krásný den přeji vám, pane domácí, jste tak striktní, já vím, život se vám vysmívá. Ač původem jsme stejní, spojení s vámi ztrácím, žít totiž jen s nenávistí já dozajista nehodlám. Zapovídám se polaritám, zpovídám se, sem tam řvu a sem tam jen špitám. Zapovídám se polaritám, zodpovídám se, když mráz na zátylku až do žil mi proniká, když dobro uniká mezi prsy nám. Když dobro uniká. S Bohem dávám vám, pane cizí, jste příliš jiný, co vás léčí, nám zdraví podrývá. Spolu s vámi zároveň i ze mě něco mizí, to když do pocitu viny strach se odívá. Budiž nám sláva a klid, páni domácí, za září vašich tváří se však stále zloba ukrývá. Ač původem jsme stejní, spojení s vámi ztrácím, žít totiž jen s nenávistí já dozajista nehodlám. Zapovídám se polaritám, zpovídám se, sem tam řvu a sem tam jen špitám. Zapovídám se polaritám, zodpovídám se, když mráz na zátylku až do žil mi proniká,
když dobro uniká mezi prsty nám a my podléháme vlnám, když dobro uniká a my podléháme vlnám, když dobro uniká. Moc vám děkuju. Mám i píseň, která se jmenuje Proti sobě. Taková útočná. Mám píseň Nutkání, která je svým způsobem taky taková hodně politicky situovaná, ale rozhodl jsem se, že vám zahraju radši píseň, která by nás potenciálně mohla mít sílu spojit ještě víc. Jmenuje se O zápasníku a mudrci. A o čem je poznáte. Zápasník pláče, bolí ho u srdce, které doposud nepoznalo žal. Do rukou bere fáče, vytáčí mudrce, prosí, aby jej uzdravil, bolístku mu obmotal. Doktor radostí skáče, teč vodu do hrnce říká, hojivý lektvar rád bych umíchal. Mezitím dojetím pláče, na dvířka od kredence, totiž již léta letoucí nesahal. Jeden scéna, druhý chvátá, třetí radost má, že jeden pro druhého v dnešní době ještě něco udělá. Jeden scéna, druhý chvátá, třetí radost má, že jeden pro druhého v dnešní době ještě něco znamená. Znamená. Mudrc pobízí rváče, vypij lektvar ze sklenice, na moment o svých schopnostech však zapochyboval. Zápasník pláče, stále bolí ho u srdce, které doposud nezískalo tvar. Doktor už chápe, nezná lásku, nemá přítele, na místo lektvaru obětí zápasníkovi daroval. Jeden scéna, druhý chvátá, třetí radost má, že jeden pro druhého v dnešní době ještě něco znamená. Jeden scéna, druhý chvátá, třetí radost má, že jeden pro druhého v dnešní době ještě něco udělá. Oh yeah. Jeden scéna, druhý chvátá, třetí radost má, že jeden pro druhého v dnešní době ještě něco znamená. Děkuju vám. Matěj Čejchan, moc díky Matěj.
dnešní zahlcené době je extrémně těžké rozlišit mezi pravdou a lží. Naší zbraní je kritické myšlení, prověřené zdroje a ostražitost. Je naší osobní odpovědností, čemu věříme a co sdílíme skrze e-maily či sociální sítě. A kdo ví, třeba i dnešní kauza, která nás přivedla do ulic, je jen zástěrkou pro mnohem nebezpečnější plány. Buďme bdělí a ptejme se, komu se hodí, že naše pozornost je nyní upřena na půtky s prezidentem. Kdo má zájem vrtěti psem? Jsme rádi, že tu s námi jsou i zástupci nastupující generace. Jejich pohledy a postoje, nezatížené našimi paradigmaty a předsudky, jsou naši nadějí. Naslouchejme prosím těm, kteří mají vizi o budoucnosti, ve které sami po nás budou žít. Přivítejme mezi námi Matěje Švorce, absolventa Jičínského gymnázia a studenta politologie a žurnalistiky na Masarykově univerzitě v Brně. Ahoj Jičíne, jmenuji se Matěj Švorc a jsem student. A i když dnes studuji v jiném městě, v Jičíně jsem prožil většinu svého života. Tady jsem chodil na základku, tady jsem maturoval na Gimplu a tady jsem trávil skoro všechen svůj volný čas. Jako spousta mých vrstevníků jsem po maturitě odešel na vysokou. My, mladí z Jičína, jsme se rozprchli do celé republiky. Do Prahy, do Brna, do Olomouce nebo do Plzně. Ale i když jsme rozeseti po mapě, jednu věc máme společnou. Nejsme lhostejní. Všude tam, kde studujeme, se snažíme být aktivními občany. Chodíme na debaty, podílíme se na protestech, diskutujeme o politice a snažíme se probouzet zájem o věci veřejné i u ostatních. Přijali jsme totiž tu historickou roli studentů, roli těch, kteří mají být slyšet, když se láme chleba. Ale zároveň si uvědomujeme jednu zásadní věc. Právo vyjádřit názor nesmí být výsadou jen velkých měst a univerzitních aul. Demokracie se neodehrává jen v Praze. Demokracie žije tady, v Jičíně, žije v každé obci naší republiky, na každém náměstí, kde se lidé nebojí sejít. A proto tu dnes stojím. Proto tu dnes stojíte i vy. A jsem neskutečně rád, že vás tu vidím tolik. Vidím před sebou lidi, kteří mají stejné hodnoty jako já. Lidé, kteří jsou ochotní bránit slušnost, pravdu a solidaritu. Právě tyto hodnoty jsou dnes pod útokem. Jsou vystaveny aroganci a politickému cynismu, který reprezentují lidé, jako je Filip Turek nebo Petr Macinka. Ale my jsme tu proto, abychom řekli, že arogance není program a ego není víc než pravda. Politika je často o symbolech. Skrze symboly většina lidí chápe svět kolem sebe a orientuje se v něm. Ale symboly, které propaguje Filip Turek za intenzivní podpory Petra Macinky, podpory, která svou intenzitou občas připomíná love story, za kterou by se nestyděl ani Goethe, jsou v naší společnosti nepřijatelné. Zdvihání pravačky a adorace třetí říše do slušné společnosti nepatří. Tečka. Není to vtip, není to sběratelství. Je to hazard s historií, který my, mladí, co chceme žít v bezpečné zemi, odmítáme. Stejně tak alarmující je vzhlížení se v osobnostech typu Donalda Trumpa. Vidíme, co se děje v USA. Vidíme, jak ICE v rukou populisty šikanují a zabíjí své vlastní občany. A co na to Petr Macinka? Jeho jedinou odpovědí jsou úšklepky v poslanecké sněmovně. Tento cynismus není politika. Je to pohrdání lidmi. Tento cynismus se ale propisuje i do vztahu k naší planetě.
Často od těchto lidí slyšíme výsměch na adresu ekologie. Slyšíme bizární výroky o tom, že poteče zelená krev. Slyšíme neustále zpochybňování klimatické krize. Tihle pánové se nám vysmívají, že nám na přírodě záleží. Ale já vám říkám, nám na ní záležet musí. Protože my jsme ta generace, která tu bude žít, až jejich ega a silná auta vyblednou v propadlišti dějin. Pro nás není ochrana klimatu levicový aktivismus, ale pud sebezáchovy a úcta k zemi, ve které jsme vyrostli. Vyvrcholením toho všeho je pak nehorázné vydírání prezidenta České republiky. A ta nestoudnost, se kterou tito lidé prohlašují, že budou hlavu státu prostě ignorovat. Jako student politologie musím říct jednu věc. Prezident v našem systému není jen další úředník. Má nezastupitelnou reprezentativní roli. Je nositelem hodnot, které nás jako národ spojují a je symbolem naší státnosti. Když někdo řekne, že bude prezidenta ignorovat, neútočí tím jen na Petra Pavla. Útočí tím na samotný úřad a na morální kompas, který má hlava státu představovat. Nezapomínejme ale na to, co se v České republice děje v pozadí kauzy Turek Macinka. Je to už 136 dní od parlamentních voleb a Andrej Babiš je stále ve střetu zájmu. Ale nejde jen o ty staré kauzy. Jde o plíživou snahu postupně umlčet ty, kteří se nebojí říkat nepříjemné pravdy a klást nepohodlné otázky. O konkrétních tlacích na veřejnoprávní média už jste tady dnes slyšeli. Ale já jako student žurnalistiky musím říct ještě jednu zásadní věc. Nezávislost institucí není jen prázdné slovo. Je to projistka proti zlovůli moci. A tato snaha o kontrolu se bohužel neomezuje na zpravodajství. Pro demokracii je stejně důležitá i bohatá a svobodná kultura. Kultura, kterou by měl ministr kultury chránit jako to nejcennější, co máme. Jenže co vidíme u nás? Otto Klempíř místo toho, aby byl štítem naší kultury, tak se schází s paní Šimečkovou. Ženou, která je dnes na Slovensku symbolem potlačování umělecké svobody. Umělce, kteří proti němu oprávněně vystupují, si pak zve na kobereček, místo aby s nimi vedl rovnocennou veřejnou debatu. Ale v demokracii se věci neřeší za zavřenými dveře úřadu zastrašováním. Řeší se otevřeně a na světle. Stojíme tu dnes proto, že nám na těchto věcech záleží. Ale musím vám říct ještě jednu, možná trošku nepopulární věc. Být demokratem znamená být... Jsem trošku oslepl, nevadí. Být demokratem znamená být kritický, ale i k těm stranám a politikům, které sami volíme. Nesmíme být aktivními občany jen v den voleb nebo jen tehdy, když se k moci dostane Andrej Babiš. Musíme s politiky komunikovat, musíme kontrolovat jejich kroky a musíme umět říct, tak tohle se vám vážně nepovedlo. Nebuďme jejich nekritickými fanoušky. My tu nejsme pro politiky, ale politici jsou tu pro nás. Jestliže nebudeme ke svým stranám kritičtí, jestliže nebudeme upozorňovat na problémy, budeme se tu v pravidelných cyklech scházet dokola. Protože vzestup populismu a radikálních stran nevzniká ve vzduchoprázdnu. Je to vždy reakce. Andrej Babiš a Tomio Okamura se objevili, protože k tomu dostali prostor. Mým přáním nakonec je, abychom společně vytvořili prostředí, kde budou převládat demokratické strany, nabízející celou paletu vizí. Aby si každý z nás mohl vybrat tu svou nejlepší volbu. Ať už je to levicová, pravicová nebo středová demokratická strana. Ať naše politika v budoucnu není nekončícím bojem o samotnou záchranu demokracie, ale férovým a kultivovaným soubojem vizí o to, jak má naše země vypadat. Děkuji vám. Děkujeme. Matěj Švorc. Nechme mladé mluvit. Děkujeme. Je velká zima, vím to sama.
stále tu je ještě teplý čaj nebo nějaký jiný horký nápoj, tak ano, máme, tak si nebojte se nabídnout, případně pokud není, protože si tím úplně nejsem jistá, tak si když tak trošičku pohoupejte. My ještě něco máme, co vám chceme říct. Je to totiž ještě někdo další, komu bychom touto akcí chtěli vyjádřit podporu. Když nevychází psychologický a mocenský tlak na pana prezidenta, obrací se pozornost na osobu jemu nejbližší, na jeho manželku a naši první dámu, paní Evu Pavlovou. Z příkladu bývalé prezidentky našich sousedů, Zuzany Čaputové, víme, jak silný a vyčerpávající takový tlak může být. Vzájemná podpora prezidentského páru je důležitým projevem soudržnosti a respektu s významem pro celou naší společnost. Paní Evo, děkujeme za ní a prosíme, vydržte. A první dáma nám sem symbolicky přinese trochu zjemnění. Jsme v městě pohádky a pohádku jsme vám na začátku slíbili. Teď na jednu krátkou přichází čas. Bude o lvu, symbolu naší státnosti, a přečte ji Hana Dobijášová. Ahoj! Ahoj děti! Jste tady, zamávejte na mě děti, zavolejte ahoj! Máte ty lvy? Tak se na ně teďko podívejte. A prosím vás, děti, vy teď budete mít strašně důležitý úkol. Vezměte za ruku ty dospěláky, co vás sem přivedli. A dohlédněte na to, aby dávali pozor. Aby věděli, o čem ta pohádka vlastně je. Bylo jednou jedno království, kde se začalo stmívat dřív než jindy. Ne proto, že by přišla noc, ale proto, že se lidé začali bát říkat, co je správné. A děti, ty to poznali jako první. Všimli si, že dospělí mluví potichu, že zavírají dveře, i když nebyl průvan, a že se někdy dívají stranou, i když by měli hledět zpříma. A tehdy se v lese objevil lev. Nebyl hlučný, nepřišel s hromem ani ohněm. Jen tam byl. Velký, klidný, s očima, které viděli pravdu, i když ji ostatní raději neviděli. A jedno dítě se zeptalo: lve, co máme dělat, když se bojíme? A ten lev odpověděl: odvaha neznamená nebát se. Odvaha znamená postavit se na správnou stranu, i když víš, že tě někdo bude sledovat. A jiné dítě se zeptalo: a co když budeme sami? A lev se usmál. Když se postavíš za pravdu, nejsi nikdy sám. I když to tak chvíli vypadá. A pak se stalo něco zvláštního. Jak ten lev stál, začali se narovnávat i lidé kolem něj. Ne všichni, ale dost na to, aby se světlo vrátilo. A ne najednou, ale dost na to, aby bylo vidět na cestu. Milé děti a milí dospělí, někdy v životě každého království a každé země přijde chvíle, kdy je důležité, aby někdo zůstal stát. Ne křičel, ne útočil, jen stál na správné straně. A já vám děkuji za to, že vy tady dnes stojíte. A děkuji panu prezidentovi i kvůli dětem, protože ty si budou pamatovat nejenom to, co se říkalo, ale kdo se nebál zůstat. A budou si pamatovat dospělé, kteří je sem vzali a stáli vzpříma. A možná si jednou vzpomenou na lva a na to, že odvaha může být klidná a že pravda nemusí řvát, aby byla slyšet.
Děkujeme Hance za krásnou pohádku, která nám krásně odlehčila náš dnešní program. Čas běží a únorové počasí je neúprosné. My jsme nadšení, že vás stále zůstává tolik. Díky, že jste s námi i v této zimě. A abychom se trochu zahřáli, tak dáme prostor ještě jednou Matějovi Čejchanovi a jeho písním. Hned poté přečteme prohlášení milionu chvilek pro demokracii, které právě zní více jak 400 míst, nejen u nás, ale po celém světě, od Ameriky po Austrálii, včetně Antarktidy, na všech místech, kde se lidé přihlásili a uspořádali takové setkání jako dnes tady. Zůstaňte s námi a užijte si písně od Matěje. Já bychom se zahřáli, zahraju vám jednu rychlejší, zároveň i poslední moji píseň. Jmenuje se Svitorit a je o tom... Dobrý. Je o tom, že tančení v čokoládě může být velice příjemné. Myšlenku patrně utvářím, jen podle rytmu citu, co notou notář spečetí. Ona pak nadějí zazáří, příšeří luny svitu matným tónům k početí. Tančím rád v dešti čokolád, pojď se mnou slze tyhnout, skrčit se a pousmát, vděčně se nadechnout, radostně vydechnout, o mrtvým přestaň se zdát. Když mrázu hodí v plné síle a bílé sněhy tváře něhy smutkem zneteční, ona pak nakloní se kvíle a v dlouhé chvíli má tu píli ve stok sluneční. Tančím s ní v dešti čokolád, šla se mnou slze tyhnout, skrčit se a pousmát, vděčně se nadechnout, radostně vydechnout, o mrtvou přestat se zdát. Jak oheň prochází nitro svíce, do útrob vosku duše razí průvod sváteční, zatluč křičí na srdce tvá plíce. Po cestě svituritu štěstí se uskuteční, tančíme v dešti čokolád. My chceme slze tyhnout, skrčit se a pousmát, vděčně se nadechnout, radostně vydechnout, oživými se taky stát. A živými se taky stát. A živými se taky stát. Děkuju. Prohlášení milionu chvilek k 15.2.2026. Milí a vzácní přátelé, tohle se ještě nikdy nestalo. Nikdy od sametové revoluce se občané České republiky nesešli na tolika místech zároveň. 410 akcí na podporu slušnosti, dodržování pravidel a prezidenta Pavla. Nespočet lidí ochotných stát hodinu v mrazu na náměstí a ještě se u toho usmívat. Občanská společnost se probudila. A nyní se jako lev protahuje a zvedá. Ptáte se proč? Protože to jde rychleji, než jsme si mysleli. Demokracie nezaniká přes noc. Rozpadá se po kouskách. Nejdřív ohnou pravidla, pak ovládnou média, pak přijdou další instituce. Dříve než rozlepíme oči, můžeme se ocitnout v poloautoritářském státě,
kde jsou média hlásnou troubou politiků, kde je na denním pořádku arogance, hulváctví a vydírání. A kde si politici výměnou za moc kupují vlastní beztrestnost. Tohle není strašení. Přesně takhle to dopadlo v Maďarsku a na Slovensku. A u nás už se to děje také. Okamura tlačí na klempíře, aby na média zaklekl rychle. A je dost možné, že on to udělá. Stačí se podívat, jak mění názory. To bude však teprve začátek. A právě proto je potřeba postavit se za demokracii teď, dokud je čas. Tohle už není jen o podpoře pana prezidenta. Ten je důležitý. Nesmíme ho v tom nechat samotného. Nečekejme od něj však zázraky a nedělejme z něj spasitele. Tohle už není ani o panu Turkovi a Macinkovi. Tohle už není o nich. Tohle je o nás všech. Pokud nechceme skončit jako na Slovensku, musíme proaktivně ukázat naši kolektivní sílu. Musíme dát jasně najevo, že nedopustíme, aby nám skupinka oligarchů, extrémistů a hulvátů ukradla budoucnost naší země. Proto vám chceme oznámit jednu důležitou věc. Za poslední 2 týdny nám přibylo 200 000 podpisů a brzy překonáme 800 000. To už je dobrý důvod věřit, že když každý z nás trošku pomůže, tak ten 1 000 000 podpisů v dohledné době získáme. Nejde však tolik o konkrétní číslo, 1 000 000 podpisů či 410 akcí. Jde o to, jak tuhle energii přetavit do konkrétní a dlouhodobé práce, která zabrání nejhoršímu. Je čas si společně říct, jak s touhle energií naložíme. A proto zveme všechny, kterým to není jedno. Pojďme se společně potkat. Pojďme se potkat v sobotu 21. března na první jarní den na Letenské pláni. Abychom se tam společně postavili za Českou republiku. Pojďme oslavit příchod jara a ukázat celému světu, že v nás Češích je víc, než se zdá. Pokud se u nás politici zkusí chovat jako Orbán a Fico, tvrdě narazí. Na Letné společně pojmenujeme situaci, to, co nám hrozí, a také, jak konkrétně tomu budeme čelit. Představíme vizi dlouhodobé občanské aktivity, do které se může zapojit každý a která může zvrátit postupný rozpad demokracie. Na Letné si rozdáme úkoly a představíme plán. Právě tohle má nyní největší smysl. A nevěřte skeptikům, kteří budou ohrnovat nos. Budou nám říkat, říkali jste, že se potkáte na Letné, až vás bude 1 000 000. My na to říkáme, až se potkáme na Letné, tak nás 1 000 000 bude. Budou nám říkat, tohle je předčasné, vždyť se ještě nic vážného nestalo. My na to říkáme, stalo se víc než dost. A pokud se nesejdeme včas, stane se ještě mnohem víc. Především ale říkáme, Letná je nezbytná, protože je to demonstrace naší občanské síly. Je to vzkaz politikům bez zábran a jakýchkoliv limitů. Nemyslete si, že můžete cokoliv. Lev je tady a dívá se. A s každou vaší levárnou se o něco zvětší. Dnes jsme tu proto,
abychom jim ukázali, jaký je to Macek. Macek, který mluví už 410 hlasy. Představte si však, jaké by to bylo, kdyby se všechny ty hlasy spojily v jeden jediný. Pokud naplníme Letnou, uslyší ten lví hlas každý člověk v naší zemi. V ten den už nás politici nebudou moci ignorovat, zesměšnit ani zastavit. Narazí na sílu, která se jich nebojí. Ta síla jste vy. Víte, jedna chvilka jaro nedělá. 1 000 000 chvilek však ano. Pojďme být součástí síly, která politikům nastaví zdravé hranice. Pojďme být součástí 1 000 000 lidí, kterým na demokracii záleží. Pojďme ukázat politikům, s čím nikdo z nich nepočítal. Ukažme jim, že v místnosti je lev. Tak nashledanou v sobotu 21. března v 15 hodin na Letné. Vážení přátelé, slyšeli jsme skvělou výzvu a pozvání od 1 000 000 chvilek pro demokracii. Na jejich Facebooku najdete už teď video s částmi tohoto prohlášení a s pozvánkou na Letnou. Prosíme, neváhejte ho sdílet, až přijdete domů, ať se dostane mezi co nejvíc lidí. Vidíte, že my už si chystáme transparent, abychom to stihli zbalit. A těšíme se, že se tam s vámi se všemi uvidíme. Uvidíme. A my už se blížíme ke konci dnešního setkání. Chceme vám moc poděkovat za radostnou atmosféru, kterou jste vytvořili. Věříme, že v nás všech zasadila semínko naděje, že má smysl bojovat za pravdu a hájit demokracii. Odcházíme domů, ale naše úsilí musí pokračovat. Zůstaňme bdělí a sledujme aktuální dění. Naše aktivity s vámi budeme i nadále sdílet na našich facebookových stránkách 1 000 000 chvilek Jičín. A ještě než setkání ukončíme jak jinak než státní hymnou, tak bychom vás chtěli vyzvat ke společné fotografii, o kterou se postará tady Jiří. Budeme fotit odsud z pódia, takže vás prosíme, abychom se svrkli takhle co nejblíž před pódium, takhle z boků, prosím, pojďte k té červené pásce, ať jsme tam všichni vidět i s naší krásnou bránou. Zamávejte na nás, zamávejte pořádně, pořádně. Povedlo se, díky. Moc děkujeme, že jste zůstali až do konce. Díky za vaši účast, díky, že jste s námi. Děkujeme také všem, kteří dnešní den jakkoliv podpořili, ať už materiálně, vlastním nasazením, rozdáváním letáků nebo vyvěšením plakátů ve svých výlohách. Ti z vás, kteří přišli dříve, viděli jste, jak hektické ty přípravy byly a kolik z nás bylo zapojených. Moc díky všem. Za dnešním setkáním je obrovské množství dobrovolnické práce, bez které bychom tu dnes nestáli. Ještě jednou díky. A nyní už se pojďme zakončit naše setkání českou státní hymnou v podání Veroniky Wildmanové.
Dobré odpoledne. My jsme slyšeli, že všichni máme hlas, tak ho pojďme použít. Prosím, zpívejme společně. Kde domov můj, kde domov můj, voda hučí po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví se jara květ, zemský raj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj. Země česká, domov můj. Přátelé, moc díky a ahoj v Letné! Teda na Letné!